Zombie. Mýtické bytosti, které se v druhé polovině minulého století staly vlajkovou lodí stříbrného plátna hororu. Za kmotra rozkládajících se mrtvol, které z nějakého důvodu povstaly ze záhrobí, aby na zemi svou neukojitelnou touhou po čerstvém mase terorizovali vše živé, je považován George Romero. Od jeho Noci oživlých mrtvol však zombíci prošli řadou mutací, které je obohatili například o větší rychlost nebo agresi. Právě na tyto hbité potvůrky se dnes podíváme. Před námi je TOP 5 zombí filmů 21. století. Páté místo. Úsvit mrtvých. To se takhle za krásného slunečného rána vzbudíte a zjistíte, že ve vašem poklidném sousedství vypukla zombie apokalypsa. Úsvit mrtvých z roku 2004 je inovovaný remake stejnojmenného Romerova filmu z roku 1978. Snímek těží zejména z kombinace akce a klaustrofobie, která pramení z uzavření hlavních postav uvnitř nákupního centra, kde se spolu snaží nějak vyjít, zatímco se na ně zvenčí dobývá horda hladových nemrtvých. Právě lidský faktor zde uvádí věci do pohybu a vytváří nesnesitelné napětí. Snímek se totiž soustředí na postavy a jejich jednání během plánování dalších kroků, které jsou nezbytné pro přežití ve světě, kde začalo platit pravidlo silnějšího. Čtvrté místo. REC. U strachu z uzavřených prostor ještě chvíli zůstaneme. Tlačítko REC stiskne mladá televizní reportérka a její kameraman, kteří natáčejí noční směnu v barcelonské požární stanici. Po ohlášení nespecifikovaného problému, který se vyskytl v nedalekém bytovém domě, vyráží spolu s požárníky do akce. O tom, že nejde o klasický výjezd, se výprava přesvědčí v okamžiku, kdy je bezpečnostními složkami izolována uvnitř domu společně s jeho obyvateli, kteří se začnou chovat poněkud nelidsky. Snímek si pohrává s hororovou atmosférou především pomocí technologie found footage, která divákovi umožňuje prožívat všude přítomný strach z pohledu první osoby. Stává se tak součástí dlouhé noční můry a dramatické televizní reportáže. Třetí místo. Světová válka Z. Jedním z nejdražších zombie projektů současnosti je bez pochyby Světová válka Z. To ostatně dokazují rozsáhlé exteriérové scény z ulic amerických velkoměst, z nichž se vlivem agresivní nákazy, která jejich obyvatele proměňuje ve vraždící monstra, stává válečná zóna. Gary, expert na krizové situace v podání Breda Pitta, dostává za úkol lokalizovat zdroj globální pandemie, aby lidstvo mělo alespoň mizivou šanci na poražení nepřítele, a to jak neviditelného, tak toho s instinkty chladnokrevného lovce. Snímek diváka neustále udržuje v pohybu. Během necelých 2 hodin s ním procestuje téměř celou zeměkouli a nabídne nespočet epických scén, ze kterých tuhne krev v žilách ještě dlouho po závěrečných titulkách. Druhé místo. Zombieland. Zombieland je neživým důkazem toho, že zombíci nemusí sloužit jen k navození strachu. Tato akční komedie staví zombie apokalypsu do kontrastu s odlehčeným, možná až lehce pozitivním přístupem 4 hlavních postav, z nichž každá je naprosto unikátní. Columbus, šprt jehož strach ze zombíků dohnal až k sepsání seznamu 47 pravidel přežití. Tallahassee, drsňák a bývalý otec poháněn touhou po získání poslední tyčinky Twinkies na světě. A nakonec 2 vypočítavé sestry, které hrají podle vlastních pravidel. Jejich společná pouť v roce 2009 sklidila vlnu úspěchu, z níž nedávno dokonce vzešel i 2. díl s původním obsazením. První místo. 28 dní poté. Pomyslnou špičku ledovce našeho žebříčku tvoří snímek z Velké Británie, který hlavního protagonistu po probuzení z komatu v nemocnici vrhá do tvrdé reality vyledněných ulic Londýna. Skupina aktivistů bojující za ochranu zvířat totiž před 4 týdny vrhla do výzkumné laboratoře, odkud se následně začal šířit nebezpečný virus, díky kterému na ostrovech vyhasnul život. Ten si snaží zachránit 4členná výprava, která se i přes nebezpečí číhající venku vydává za vidinou záchrany do Manchesteru. Netuší ale, že tam na ně čeká mnohem větší hrozba.
A to by bylo z dnešní top 5 vše. My doufáme, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte nás podpořit palcem nahoru a také zvonečkem, aby vám neunikl další zajímavý obsah. Budeme se na vás těšit zase za týden s novou epizodou Top 5.